Čau, vítejte u vážného videa. A to u videa o havárii letadla Airbusu A350 verze 900. Let Japan Airlines linky JL516 se srazil s letadlem japonské pobřežní stráže a začal hořet. 社会部の金森デスクに入ってもらいました。金森さん、今、はい今新しい映像ですね。5時47分頃の映像ですが、飛行機がこれは着陸した時なんでしょうか。そうですね、着陸した瞬間に何かぶつかって炎が一瞬にして上がって、はい煙がはい、そうですね。立ち上っているという様子です。 Při přistání na dráze 34 Brava tokijského letiště Haneda nehoda se stala 8:43 místního času, takže v Evropě, a v 17:47 minut tokijského času. Podle japonských médií byli všichni z letu JL516 bezpečně evakuováni. Tomu říkám skvělý začátek roku. To je vše pro toto krátké video a u příštího videa snad veselějšího. Čau.